Tak čau lidi, toto je takový speciál, jsem z 21 odběratelů, možná jich bude více, no nevím, tak uděláme speciál. Hele, co to je za lamborko? No, radši mám tu motorku, ale chtěl bych sem dát s vámi závod. Tak dobře, no. Musím to nějak dát, aby... Takhle. Takže tam bude pandička, ale jako, aby jsem to mohl nějak dobře držet. Ty jeden. No, Marko vyhrálo, no nic, no nevadí. Jdeme dál. Ta Jana. Ty si nebudu počítače. Takhle mám tady. Tady data 21. Tak ještě natočím nějaký. A co to je za dlouhé auto? To by se ani myslím moc nevešlo do silnice. Da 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 da. Ježišmarja. Hele, jste moc tlustí, tady se moc nevejdete. Ale no tak. A jde. Jde. A tady toto. Je bagr. Hele, sorry, ale vy tam nepatříte. Jste moc tlustí. A bum. Hej, kdo si zahraje se mnou na Subway Surfers? No, já. Ty jsi moc rychlý, ne? Toto auto, to je necelkem chupomalejší. Nebo ten, spíš tady ten bagr. No, nevím, jestli to bude opravdový, jako... Mám tě, haha. No nic, no. Je tady, leto. Je! Ježišmarja. No, nevadí, no. Podíváme odběratele, kdo mě odebírá. Myslím, že dám kamonito. Tady. Děkuji za tolik subů. Doufám, že jich bude i víc. Tady jsou odběratele. Tady. Tak a toto je citou ty kanály z těch kámošů, no. No, co by se natočil dál lidi, já už nemám nějak vůbec ponětí. No, možná, že už by se možná skončil. Možná to nebylo tak moc dlouhé, ale to nevadí. Počkat, něco to je. Duknutivej, tady více, čiče víte, no, možná trochu sranovní nám, divný, blablabla. No, myslím, že takový koneček a kaneček. Tak pa, pa.